Takže zdarec lidi, zdraví vás Mary23. A tohle je celkem jenom informačka. Budu tady asi říkat keci, ale já budu natáčet Happy Wheel dvakrát, třikrát do týdne. No a dělám asi tak třeba 10 dílů. Pokud se vám Happy Wheels nebude líbit, tak mám tu ještě 3 hry. Můžu natáčet. Buď to za A Metin, nebo Metin. No, tak jo. Za A Metin, za B Counter-Strike Non-Steam a za C Minecraft a za D Google. Ne, kecám. Jenom A, B, C, OK, Metin, Counter-Strike a Minecraft. A tohle video jakoby můžete volit buď to Ačko Metin, Bčko Counter-Strike a Cčko Minecraft. Kdyby se vám to nelíbilo, tak můžete hlasovat tady pro ty 3. Ačko, Bčko, Cčko a tolik, který bude mít nejvíc hlasů, tak bude na něj gameplay. Ne, gameplay ne, bude rovnou let's play. Jo, bude na něj let's play, tak můžeme se do toho pustit, ne? Dneska už to dělat nebudu, dneska už natáčet to nebudu, ale dám to tam příště teda, ale to nebude vadit, bych řekl, že ne. Tak, já se s vámi rozloučím, tak čus. Takhle zdraví jen Darec Mazec.